Zdravím vás ze společenské místnosti Nebelvíru, přepínám, no to byl blbý for, no vítám vás opět u hraní hry Harry Potter a Fénixův řád, už u doufám páté části, která prosím, pro nás znamená to, že musíme najít profesorku McGonagallovou, která překvapivě, wow, to je záhada, ona stojí přímo před dveřma. Mám namířeno v tuto hodinu? Jde o Ronova tátu, napadl ho had. Harry křičel ze spánku, mně se to nezdálo. Pan Weasley skolaboval, viděl jsem to. Utište se, věřím vám, Potter. Teď půjdete s panem Weasleym rovnou do pracovny pana ředitele. Já dojdu pro slečnu Ginny a její bratry. Utíkejte, nesmíme ztrácet čas. Honem, Harry, jdeme do Brumbálovy pracovny. A ta se nachází kde, Ronalde? Musíme to zjistit podle Robertova plánku. To tady není? Já nevím, kde má Brumbál pracovnu. Tak asi půjdeme prostě tudy dolů. Já totiž, nebo jako... Samozřejmě vím, jak vypadá ve filmu ten... chrlič, či co to je, za kterým to vždycky bývalo, ale... Kde hoří? Tady pochybuju. U všech svatých, co se to zase děje? Teď obrazy všechny spí, teď na ně nemůžete promluvit. Možná do místnosti odměn by vás to pustilo akorát. No tak nevím, půjdu dolů. Já mám pocit, že tady se stane něco takového, že musíme dojít jakoby dolů do vstupní síně, ale jestli se pletu, to nevím. Yes, bylo to tak. Filiasi, navštiv svůj obraz na Grimaldově náměstí. Řekni jim, že Arthur Weasley byl vážně zraněn. Pane profesore, prosím, co se to se mnou děje? Přál jste si mne vidět, pane řediteli? Ano, Severusi, obávám se, že do rána čekat nemůžeme. Potre, pojďte se mnou. Pane! Hned, Potre. Fox poletí za Molly. Zajistili jsme, aby vašeho otce našli ti správní lidé. Proč jsem tady? Co to... Jste zde proto, abyste se naučil nitrobranu. Umění kouzelné obrany vlastní mysli. Mezi myslí pána zla a vaší myslí existuje spojení. Musíte se to naučit ovládat. Chcete říct, že může číst mé myšlenky? Může je číst, může je ovládat, může je i vymazat. Pokud si existenci tohoto spojení uvědomí, nitrobrana vám pomůže ochránit se. Nyní se pokusím prolomit do vaší mysli. Legilimens. Tak a teď nás čeká teda boj se Snapem. Jehož hůlku my musíme ťukáním do protipohybu jeho hůlky dostat na střed, že jinak se tam začnou objevovat nějaké události, když to budeme nechávat. Vidíte, začíná tam probleskovat nějaká silueta lidí, většinou bude tam teda ten Arthur Weasley, nebo tam je ten Polybag z čo. Není to nic náročného, prostě musíte ťukat do protipohybu jeho hůlky. A jak vidíte, on se jakoby lehce vzdálil, což znamená, že jsme zvládli první část a vyhnali ho z první vzpomínky, teď ho musíme vyhnat ze druhé. A to opakujeme ještě jednou. Aha, tak ještě jednou, tak čtyřikrát dokonce. A je to. Uspokojivé, Potter. Na první pokus to nebylo tak ubohé, jak by to mohlo být. Budu muset podstoupit hodně lekcí, pane. Ukazuje se, že sdílíte některé myšlenky a emoce s pánem zla. Nebylo by moudré dovolit, aby takové spojení přetrvávalo. Nyní vyprázdněte svou mysl. Nechte odejít veškeré emoce. Je skoro na čase, aby ses vrátil do Bradavic. Ale než odejdeš, co kdyby ses trochu pobavil se svými přáteli? Až budeš chtít odejít, dej vědět Arturovi.
No to uděláme, protože tohle je jediné místo, které byste minuli. Tohle si nemůžete totiž v žádném případě projít později. Sem nemůžeme, já jsem to nikdy neprohlížel až tak důkladně, ale pamatuju si tu pár věcí, na které si ti, co ani nehráli film, teda, ježišmarad, jsem to řekl za hovadinu, nehráli film a chtěl jsem říct, četli knížku, ty vole, tak to jsem se přeřekl tak maximálně, že to ani nejde, no radši jdu mluvit tady s těmahle. Harry, jak se máš? Dobře, to musel být šok, když se viděl, jak se to přehodilo panu Weasleymu. Jsme rádi, že si nás upozornil. Kdybys to býval neudělal, všechno by mohlo být mnohem závažnější. Co má Snape proti mému otci? Snape a tvůj otec spolu nikdy nevycházeli. Někteří lidé jsou prostě takoví. Snape nevynechal žádnou příležitost Jamese proklít. A ty víš, že by si to James nenechal líbit, že ano? A hele, Harry! Tonksová, jaké to je dělat bystrozorku? Až odejdu z Bradavic, chci být taky bystrozorem. To víš, je to tvrdá práce. Ale chytat zlé čaroděje má i svoje světlé stránky. Ale varuju tě, aby ses mohl stát bystrozorem, musíš toho hodně nastudovat. Může se někdo naučit, jak se stát metamorfomágem, jako jste vy? Sadím se, že bys občas tu jizvu rád schoval, co? No nic, metamorfomágové jsou vzácní, je to vrozené, nedá se to naučit. Je vás bystrozorů hodně? Nikdy nás není dost, ale ti, které máme, jsou vážně dobří. Kingsleyho pastorka si potkal, ten je skvělý. A neboj se. Všichni nejsme tak šílení jako Pošuk. Neměl bys už začít balit na cestu do školy? Jak tě znám, budeš potřebovat spoustu času. Až budeš připravený, dej vědět Arturovi Weasleymu. Neměl bys už... Dobrý, tak tímhle jsme vyčerpali s ní rozhovory, tak zkusíme Harry, se všem a všechno. Máš? Dobře. Jo, takhle, tak to byl dlouhý rozhovor, tak to do prýče. Tak, tudy? Ne? Tudy, tím pádem. Po schodech nahoru. Co to děláš, Ginny? Krátura poschovával různé věci. Mamka chtěla, abych se pokusila najít všechno, co jsme přehlédli. Ale dávej pozor, v tomhle domě jsou některé věci vážně nebezpečné. A tady, v téhleté části hry, můžeme totiž najít... tady, tuhletu věc. Podívej na tohle. Nejde otevřít. Koukneme se, co tu ještě je. Ještě něco tady se dá najít? Jo, to je ta uspávací skřínka, kterou taky najdou v knížce. Chce se mi spát. Opatrně, Harry. Koukneme se, co tu ještě je. Merlinu v řád první třídy. Tohle patřilo dědečkovi Siriuse. Sirius říkal, že jeho děda daroval ministerstvu spoustu zlata. Divné, viď? Že Sirius je příbuzný s někým, jako je Lucius Malfoy. Ti jsou taky příbuzní. Lucius Malfoy se oženil s Narcisou Blackovou. To znamená, že Draco patří do Siriusovy rodiny. Nedivím se, že s nimi Sirius nechce mít nic společného. Koukneme se, co tu ještě je. No a myslím, že už nic. Přemýšlím, jestli ještě něco se tu dá najít. Accio! Asi spíš ne. Ještě to proběhnu, ale myslím, že... Aha, ne, ještě tady knížka. Co je to za knihu? Přirozená aristokracie. Genealogie kouzelnických rodů. Díky, Harry. Mám dojem, že to je všechno. Půjdu se radši zbalit. Uvidíme se pak. Tak, teď se ještě půjdeme podívat nahoru, kde kromě tady těchto zábavných věcí můžeme najít... tady tohle. Za tím závěsem je obraz paní Blackové, která tak trošičku pořvává po komkoliv, koho tady najde. A můžeme si podívat až do horního patra, kde se ukrývá klofan, neboli křídlo šíp, kterého Sirius opatruje. To je prostě, to se mi strašně líbí na téhle hře, že tohle jsou takové drobounké easter eggy, fakt jako miniaturní. Ale přitom mají smysl, protože fakt jakože vychází z knížky. Ahoj, děcka, pojedeme do Německa? Neviděl jsi Kráturu? Chtěla bych mu předat vánoční dárek. Ne, neviděl jsem ho. Neviděl jsi Kráturu? Ne,
Neviděl. Tak s tebou si o ničem jen nepokecám, co Ronald? Ahoj. Čau, Harry. Poslouchej, kámo, to s mým tátou. Já vím, mrzí mě to. Mrzí? Zachránil jsi mu život. To nevím jistě. Mám dojem, že jsem mu to udělal já. Nemož to být ty. Víš, co vždycky říká Hermiona? Nikdo se z Bradavic přemysťovat nemůže, takže není možné, abys to byl ty. To je dobře, že za to nemůžu. Neviděl jsi krátor? Ale ano, neviděl. Já zkouším, jestli nejde kliknout třeba na kufr nebo na sovičku. Nezlob se, Hedviko, nemůžu tě pustit ven. Brumbál říká, že mnoho sov by k tomuhle domu přitáhlo pozornost. Ta sova vypadá trochu retardovaně v téhle hře. Tady naproti nebylo nic, že? To už jsem zkoušel. A jdeme se ještě podívat. Tady opatro níž, třeba tady něco najdeme. Nenajdeme, no tak tím pádem asi můžeme za Arturem. Protože tady už nebude, no a ještě vlastně můžeme za Siriusem. A tady se dá najít ještě jedna věc, což je ten stojan na deštníky z trolí nohy. zábavná to věc. Tady by měl být Sirius. Vznešený a starobylý rod Blacků. Lestrangeová. Ti jsou v Azkabanu. Taky jsem tam býval, ale moje drahá matka mě odstranila. Všechny jsem je nenáviděl a šel jsem bydlet k otci. Neviděl jsi náhodou Kráturu? Už ho tady delší dobu postrádáme. Nemyslíš si snad, že by mohl odejít z domu, že ne? Sice mnou opovrhuje, ale přesto nemůže opustit dům bez mého povolení. Kdepak, někde se tady potuluje. Radši ho půjdu hledat. Tak v tomhle právě byl jeden trik, který se Kreatorovi povedl, nebo respektive. Tím, že on nebyl příliš oddaný domácí skřítek, tak v pětce vlastně Siriusovi jakoby utekl, dá se říct. Což udělal vlastně díky tomu, že Sirius mu řekl, ať zmizí, nebo ať vypadne, nebo něco takového. On prostě odešel z domu, protože si ten rozkaz tak chtěl vyložit, tak si ho tak vyložil. A musíme najít teď Artura Weasleyho. Když nevím úplně kde. Tady je, už jde? Ne, to je Sirius. To je Sirius. Tak tebe nechceme. My chceme Artura. Tady je, tady stojí. Je vám líp, pane Weasley? Naprosto, Harry. Nemocnice svatého Munga byla zajímavá zkušenost. Jeden léčitelský praktikant mi ukázal některé ze starých mudlovských léčebných metod. Mudlové sešívají rány nití, aby zase srostly. Fascinující. Co se vlastně stalo během toho napadení? Je to prosté, měl jsem za sebou dlouhý den. Usnul jsem, něco se ke mně připlazilo a hryzlo mě to. Jsi připravený na cestu zpátky do školy? Ano, rád bych vyrazil. Měl bys si promluvit se Siriusem, čeká na tebe v místnosti s tapiserií. Tam už jsem přece byl. Měl bys si promluvit... Jo, já musím první asi promluvit s ním a pak až musím promluvit se Siriusem, nebo co jako? Ako to funguje tady? Nevím. Dozvíme se. Proč nemůžu běhat po schodech? Maminka tě nemohla přece naučit, že je to nebezpečné. Tak to bylo trochu kruté, ale nevadí. Tak. Kdyby jen má paní věděla, jaká havěč piní její dům, jistě by jí puklo srdce. Moje matka žádné srdce neměla. A teď jdi pryč, Kráturo. Jak si pán přeje. Hnusný spratek. Takže je čas vrátit se do Bradavic? Zdá se, že se pořád jenom loučíme. Takhle to ale nebude na pořád. Jsi dobrý člověk, Harry. Harry, je tu Hagrid, vrátil se. Hagride, kde jsi celou tu dobu byl? Jo, víš, no, to je docela složitý. Co se děje, Hagride? Nemůžu odejít, aniž bych o něm někomu neřekl. Ale o kom? Nemohl bych ho tady prostě nechat. To je totiž můj brácha Dráb. No dobře, tak nevlastní brácha Dráb. Tohle je tvoje nová kámoška Hermiona. No a jsme zpátky ve škole. Jsme zpátky. Hagrid už je taky zpátky. Hele, Harry, neměl bys radši vyrazit do Snapeova kabinetu? Máš další lekci nitrobrany. Dík, že jsi mi to připomněl. A nás čeká nitrobrana, velmi příjemná činnost a záslužná. Můžeme si najít Severuse Snapea. K kterému sice teď máme jít na hodinu nitrobrany, ale jinak je tam i domácí úkol. A
jelikož do sklopení jsme ještě nešli, tak vám to střihnu teďka ze školních pozemků někam, odkud to ještě úplně neznáte. Takže nakonec nás hra vede trochu jinudy, než jsem čekal. Vede nás přes chodbu, kterou jsme si otevřeli, kterou nám paní obrazová rada asi otvírá. Nevím, proč nezmění heslo, na to má přece právo, ale tak je její problém. Ani omylem. Kdybych ti nemusela otevřít, nechala bych tě tady venku, Potre! Sledoval jsi Potra. Tak a už jsme ve sklepení, tady jsme ještě myslím ani jednou nebyli. A tady je Snapeův kabinet. Jdete pozdě, Potre. Dovnitř. A čeká nás to samé, co předtím. Já se s dovolením napiju a jdeme na to. Dobrá grepová minerálka, trochu nitrobrany, co může být lepšího? Tak a už bude po něm. No to je strašně jednoduché, jenom když já jsem to hrál poprvé, já jsem furt se snažil jenom tlačit ten analog a furt jsem si říkal, co se děje, proč to nejde, a pak až mi došlo, že musím jakoby klepat do toho analogu, nebo prostě s ním ty pohyby dělat postupně. Co naštěstí se tehdy stalo, Potre? Právě jsem si něco uvědomil. Co je v odboru záhad? Co? Zapomněl jsem, že jsem to viděl, když jsem šel na slyšení. Pak se mi o něm zdálo. Voldemort na něj poslední dobou myslí. Co odtud může chtít? V odboru záhad je mnoho věcí, Potre. Jen málo kterým z nich byste rozuměl a ani jedna z nich vás nemusí zajímat. Říkám vám to dost jasně. Ale... Tato hodina skončila. No, výborně. Ahoj, Harry. Všichni už na tebe čekají v komnatě nejvyšší potřeby. Dobře. Myslím, že setkání BA fungují dobře. Všichni dělají velký pokrok. No a teď třeba můžete vidět, jak moc krásně nám to zjednoduší naši cestu. Protože my jenom tady dáme průchod. Těžko. Kdybych tak mohla říct profesoru Snapeovi o tvém šmejdění. Proč bys nemohla? Nikdo ti nebrání. No každopádně nás to pustí sem a stačí nám jít do komnaty nejvyšší potřeby. Jakoby, já si jenom, počkej, to stačí vlastně, když si odkliknu Snape, aby mi to neukazovalo, že tam mám jít. Jak se ti dařilo na hodině nitrobrany? Celkem to šlo. Jo, takhle, já jsem čekal, že ten rozhovor bude pokračovat, ono ne. A použijeme tento obraz a jsme hnedka nahoře, jsme hnedka v sedmém patře. Heslo? Hanebný darebák. A teď stačí najít komnatu. Tohle není ta stěna. Ona by měla být u nějakého gobelínu původně, jo, což tady asi jako neplatí. Ano, je to jelen. Ty jo, Harry, to jsem nevěděl. Co kdyby Ježiš, já jsem přeskočil, pardon, já jsem přeskočil. Tak dobře, ale musíte myslet na hodně radostnou vzpomínku, abyste omlem vyčarovali silného patrona. Dělejte to po mně. Expecto patronum. No, to je velice složité, prostě budeš jenom máchat druhým analogem nebo myší. A to je všechno. Jak nás tu našla? Na tom nesejde! Utíkejte! Harry! Na co čekáte? Běžte! A seš v brindě, Potre! Tak a jdeme fajtit, takzvaně. Počkej. Já vím, oni vás tady musí nakonec stejně dostat, protože jich je tu moc, ale... Aspoň je můžete potrápit. Jestli mě ta hra nechá. Možná ani ne, protože je jich tu fakt moc. Je to on? Výborně, Draco, výborně! 50 bodů pro Zmiozel! Teď už se o něj postarám. Je mi to líto, Harry. Je mi to líto. Tak dobrá, hra je u konce. Chcete snad napsané přiznání? Profesore, ne! Buď ticha, Harry. To já jsem Harryho požádal, aby tuto organizaci založil a pouze já jsem zodpovědný za její činnost.
Obávám se však, že nemám v úmyslu odejít. Co se děje? Přišli si pro Hagrida. Skupina čarodějů z ministerstva a Umbridgeová. Cože? Je v pořádku? Hagrid utekl, ale profesorka McGonagallová se mu snažila pomoct. Byla zraněna. Musíme něco udělat. Musíme jít do Hagridovy chýše, jestli tam nenechal nějaký důkaz o tom, no víte, že pomáhal Brumbálovi s těmi obry. No, o tom teda příliš mnoho nevíme, jednak podle rozhovoru a tak dále. Ale my, co jsme si užili knižní zpracování, tak pochopitelně víme, co nás právě teď čeká. Vypravíme se teda do Hagridova srubu, jak je to pojmenované, jako Hagridův srub asi, že když říkám, že se tam vypravíme tady, Hagridova chýše. Tak máme to poměrně daleko, protože nejsme na správném nádvoří. A to, co jste slyšeli o profesorce McGonagallové, tak je pravda, profesorka McGonagallová i v knize se pokoušela zabránit tomu útoku a dopadlo to tak, že na ní se svaly asi 5 kleteb za ráz a chuděra potom ležela na ošetřovně, no. Potrovi to trvalo, než jsem dorazil. Co hodláš dělat teď bez svého milovaného učitele, Potre? Co ty tady děláš, Malfoy? Přišel jsem to oslavit, stejně jako ty, Potre. Chci říct, všichni jsme věděli, že ten velký tupec je podprůměrný učitel, ale konečně si to uvědomil i někdo nahoře. Dej si bacha, Malfoy. Ministerstvo muselo poslat pár čarodějů, aby profesorce Umbridgeové pomohli. A protože on je poloobr, říkali si, že je příliš hloupý a nepochopí, že dostal padáka. To by stačilo, Malfoy. Ne, Rone, rychle, musíme mu pomoct. Tak jdeme na to. To je snad první nějaký fight této hře. Rictus Entra! Musíme jít blíž, protože nejlepší kouzlo by řekl, že je... Tak, stačí ho srazit jednou na zem toho jednoho a oni pak už se nezvednou, nebo neměli by. Akorát se zvednout musím já. Tak, dojdeme blíž. Dáme globy na vás. A nebo na vás. Tak, ten už je dost v globách. Ten to už taky. A teď ještě tyto dva kolegy. No, dobrý. Zvládli to i beze mě. Myslíš si o sobě, že jsi chytrák, že jo, Potre? Ale časy se změnily. Dokonce i McGonagallovou odvedli ke svatému Mungovi. Tam berou všechny cvoky. Napřed Brumbál a teď Hagrid a profesorka McGonagallová. Co budeme dělat? Musíme něco vymyslet. Musíme nějak bojovat proti Umbridgeové. Pojďme najít ostatní. Ukážeme Umbridgeové, kdo je v Bradavicích šéfem. Tak, kam pak vyrazíme teď? Hra nás sama nevede, tak zkusíme se jenom vrátit. Třeba nám to samo prozradí, co se po nás žádá a chce. Ježíš, ta kamera někdy ale umí udělat srandičku. Ještě že, jak to někdo napsal hned u první části, je to Walking Simulator, kde prostě jenom chodíte zleva doprava a nějaký fighting je tady úplně zbytečný. Vidíte, že já jsem byl si za celou tu hru skoro nepotřeboval kouzly, protože ty kouzla tady využijete víceméně jenom na pár věcí v průběhu hry a většinou to využijete spíš teda na nějaké ty klasické věci typu prostě opravování
nějakých těch rozbitých váz a tak, ale prostě v průběhu akorát u toho kolina jsme použili pár kouzel, učo a tak, ale většinou jinak prostě jenom chodíte nebo někde lezete. Ahoj. Ti dva zmizeli, ti vedlení, nebo to se mi zdálo? Weasleyova dvojčata mi předala zprávu. Ano, a jakou? Řekli mi, že na nádvořích ukryli přenosné bažiny. Byli by rádi, kdybychom je rozbalili. Jedna je tamhle nahoře. Stačí vymyslet, jak ji dostaneme dolů a pak ji položíme do středu nádvoří. Tak na toho, jdeme pro tu bažinu. No nějak se tam musíme dostat, jo? Na to budeme muset asi přijít. Předpokládám, že vylezeme tudyma. Nebo by to chtělo sem lavičku možná. Ergot. Tak. Paráda! Teď už se dostaneme na střechu. Proč tam vlastně polezeme? Jdeme tam pro bažinu. Na střeše je bažina? Jedna z přenosných bažin Freda a Georgie. A jasně. Tak a teď mě pojďte pomoct opravovat, hoši. Víš, že si docela a dívky. Teda spíš hochu a dívko. Co budeme dělat teď? Tady je rozbitá střecha. Musíme ji opravit, abych se dostal na druhou stranu. Potřebuješ pomoc? Trochu by se to šiklo, ale... Paráda. Díky. Díky za asistenci, jo. Ta bedna s bažinou by měla být v téhle věži. A co mám dát? Redukto? Fred a George říkali, že... tady je to, ta vypadá hezky. Nádvoří, aby se rozbalila. To znamená, že musíš slézt dolů. No lezu. Potřebujeme tu bažinu dostat do prostřed nádvoří. Vsadil bych se, že tu bednu s bažinou... Myslím, že Lenka je zrovna nadabovaná trochu jinak než ve filmu. To samé myslím, že Umbridgeová, ale jako co jsem už říkal, tak dubbing je tady v této hře fakt jako... To je téměř totožný, tam jí polož. Teď se musíme postavit hodně daleko od bedny a seslat na ně kouzlo redukto nebo incendio. A co když to udělám z půl metru? Tak a je tu trocha bordelu. Musíš uznat, že Fred a George se vážně vyznají. Říkali mi, že ukryli bedny s bažinami i na ostatních nádvořích. Měli byste tam zajít a rozbalit i ty další. Já zůstanu tady a počkám, jestli uvidím nějaké bludníčky. Tak, čeká nás teda dělání bordelu v Bradavicích. A jak vidíte, objevilo se nám tady hromada dalších úkolů. Nebo teda... Hromada. Nějakých pár, Ginny, Dean Thomas, Colin Creevy a tak dále. My asi se vrhneme na nádvoří první. První bych udělal ještě asi nějaké to nádvoříčko. Protože to bude pravděpodobně nejjednodušší a takový ten úplný chaos v Bradavicích si necháme až na někdy příště. Se spoustou knedlíků. Mňam, mňam, mňam. Tak se běhneme tady dolů přímo na to vstupní nádvoří. Být tak před tuhle tu krásnou zlatou bránu, tam jsme hned. Uj, to je on. A kde pak nám to ukryli, chlapci? Zmys. Slyšel jsi, co říkal skoro bez hlavíny? Nebo že by to tu nebylo? A nebo musíme první dělat jiné úkoly? Nevím, zkusím ještě mrknout na tohleto nádvoří. Je, ti ukryli. Fred a
George přece nemohli dát někam, kde by je našel Filch nebo Malfoy. Pomůžeš mi dostat se na tu první římsu? No, to bude paráda. Myslím, že tam se musíme dostat přes ten vrch. Slyšel jsi o nový sestavě nebelgijského fantropálovního týmu? Takže tam vylezu. Reparo! Jestli nás tady nahoře uvidí Umbridgeová, bude průšvih. To je fakt. Ty tady zůstaň a hlídej. Já dojdu pro tu bednu. No to mě zajímalo, co oni tady dole pohlídají. Jestli se leze nahoru tudy? Ne. Tam se leze na druhou stranu. Tam polezeme až příště. Nejvíce těším, až budu muset lézt zase dolů. Protože sice na začátku hry tam byly takové ty občas části, kde vás to aspoň hodilo rovnou zpět tam, kde jste potřebovali, ale tady? Ne, na co? Na co, na co, na co? Vy vyrazíte prostě nahoru a tak si to dáte i dolů. Hezky. Teď ji doneseme do prostřed nádvoří. No, doneste, no a já jdu dolů. Bacha! No, konečně jsem slezl dolů, takže se můžu vypravit do prostřed nádvoříčka a odpálit bažinu. Šup, ne, no tak, jdeme. Já jsem stejně rád, že mě moudrý klobouk zařadil do zmíru. A je to. Moc hezké, že? To bylo skvělý. Doufejme, že Umbridgeová pochopí náš vzkaz. Jo, nic nemůže vyjádřit náš odpor k ní líp než bažina. No, každopádně, ono pokud vás to zajímá, tak ona tady tahle věc, jako tahle ta přenosná bažina, reálně v té knižce také byla, kdyby vás to zajímalo. Dívám se ještě. Ještě asi nádvoří učební přeměňování nám chybí, předpokládám, protože to hlavní nádvoří tam nic takového nemělo. Tak zkusíme tam ještě zaskočit a uvidíme. Že na tady tom hlavním nádvoří mě to na žádnou tu věc neupozornilo. Tak, tady by snad měla být taky ještě jedna bažina a to by mělo být vše. Čau, Harry. Že neuhodneš, co právě děláme. Rozbalujete přenosné bažiny pro Freda a George? Jo. Jak to v... Jednu jsem vám donesla dolů, ale pak se vynořil ten slizoun Malfoy a musela jsem se schovat. No ta je ukrytá teda extrémně. Ježíš, vy zase. Myslíš si, že něco umíš? Tu máš, Potter. Tohle se ti nějak nepodařilo. Kdo mi na vás? Hej! Lady Corpus! Extraterrestrial! Hermiono! Protego!
vás! Troubo! Ty souboje jsou strašně jednoduché, takže... Báječné, výborně, Ginny. Díky, Hermiono. Hele, já jsem taky pomáhal. Děkujeme, Roníku, Poníku. V té místnosti... No ano, děkuji ti. To vás vždycky ona přijde informovat, že prostě v té místnosti se odemklo něco, a protože já jsem dokázal použít všechny kouzla naráz, jakoby, nebo prostě všechny útočná kouzla jsem použil v jednom souboji, tak to je jedna část toho vlastně, jakoby, tak, nebo jedna trofej za to, kterou si tam pak můžete prohlédnout. No, a máme další nádvoříčko. Že tohle pěkně zabahní pověst Umbridgeové na ministerstvu. Správně, bude zaplavená stížnostmi. Můžeme už jít? Perfektní, Harry. A je to. Rozbalili jsme všechny bažiny. To by mělo Filče na nějaký čas zaměstnat. Fred a George na těch bažinách vydělají spoustu peněz, jsou parádní. Tak jo, pojďme najít něco dalšího, čím naštveme Umbridgeovou. No něco dalšího určitě hledat budeme, ale už ne v tomto dílu. Já doufám, dámy a pánové, že jste si užili další část hry o Pottera, ve kterém jsme započali bordílek v Bradavicích, který tady budeme dělat, a v příštím díle ho dokončíme. Já doufám, že jste si tento díl užili. Pokud ano, tak tady samozřejmě zanechte pokud možno like, dejte odběr tomuto kanálu, a já doufám, že se uvidíme i u dalšího dílu tohoto let's play nebo u nějakého jiného videa na tomto kanálu.